Jmenuje se Norman Fate, jeho rodiče neznáme a ani žádné z jeho příbuzných. Dostal se k nám jako batole. Byl tiché a mlčenlivé dítě, až najednou v 10 zavražil jednu z pracovnic. No, víte, žádné pokroky. Norman dělá pořád to, co posledních 10 let. Chodí pořád dokola, nebo sedí a nemluví. Nejsem přece vědec, abych na něm experimentoval. Pane řediteli, jen tak stranou. Už od chvíle, co jsem ho dostal jako pacienta, mi na něm něco nehrálo. To jeho chování, ta neschopnost rozeznat si dobré dítě. Ten chlapec je podle mě úplný psychopat. Patří se.